Ahoj, tady knižní drbárna. Já jsem autorka fantasy příběhu Jitka. A já Lucka, recenzentka z webu Dragal.cz. A v dnešní epizodě podcastu se ještě jednou ohlédneme za světem knihy. No a navíc k tomu tady máme speciálního hosta, Rosanu Zvelebilovou z nakladatelství Canc. Ahoj, Rosano. Ahoj, já jsem Rosana z nakladatelství Canc. Super úvod, hele. Já jsem si to snažila říct, jak to říkáte vy, holky, vždycky na začátku. Je to naše holka, je to vidět. Hele, jak jsi užila svět knihy? Už jsme se tě ptali přímo na akci, ale dneska nás zajímá, nebo možná hlavně mě, a Lucku jsem k tomu přidala, takový to pozadí té akce. Ty jsi tam byla jako vystavovatel, nebo jestli se mu tomu vlastně tak říká, vyplatí se malému nakladatelství jet na takhle velkou akci? Nestojí to ve finále víc, než to viděla? Tak ano, jsem malý nakladatel a všechno vám řeknu. Ta příprava byla taková, že mě lidi psali, jestli pojedu na svět knihy, a já jsem si zjistila, že ten stánek a doprava všechno dohromady by stálo asi 20 tisíc, což je pro mě vydání jedné knihy. Takže bych musela škrtnout nějakou knihu z edičáku, abych tam mohla jet a doufat, že se to třeba vydělá zpátky. Nakonec jsem se teda rozhodla, že tam pojedu, protože to je velká prestižní akce, a vydělalo se 20 tisíc, takže jsme na nule. A užila jsem si to jako náramně v tom smyslu, že mě to úplně nabudilo energii, že se ke mně hlásilo spousta lidí a povídali si se mnou a kupovali knížky, listovali. A v tu chvíli si člověk říká, že to má cenu asi dělat, i když z toho ty peníze moc nejsou, tak si ta energie za to stojí. No. Ono je i otázka nějaký takový ten dlouhodobý efekt, že jo? Protože ty možná to teďka jako pokryje jen tak ty náklady, ale ty lidi tím, že už třeba získají potom nějakou tu zkušenost s tím nakladatelstvím, tak třeba potom zase koupí něco dalšího. Takže to třeba potom uvidíš a můžeš nám potom říct třeba za rok. Ano, jo, to je hlavní důvod, proč tady ty akce objíždím, že i když jsem na nule, tak je to prostě prezentace. Jo, jsem ano, vystavovatel, říká se tomu tak. Jsem vystavovatel a tím, že ty lidi se u nás zastaví a něco si koupí, tak se jim to třeba zalíbí, rozšíří se to, pak si koupí něco dalšího. Třeba včera jsem byla na anarchistickém festivale v Praze. Byla jsem tam celý den, náklady byly asi 2000, prostě za cestu a jídlo a takovéhle věci. Neprodala jsem vůbec nic. A pak tam přišla slečna, která říkala, že když si koupí knížku, tak ji máma zabije, tak jsem jí tu knížku dala, aby jí máma nezabila. Tak jsem jí to dala jako dárek, takže jsem vlastně ty knížky spíš rozdávala, než prodávala, ale říkám si, že když už nic, tak aspoň jednu čtenářku jsem ulovila, tak to za to stálo. A ona i ta pozitivní zkušenost, když takhle jako někdo dostane knížku, tak to si myslím, že je úplně jako super. No, další moje otázka měla mířit na ty náklady a ty už to vlastně prozradila. Tak se tě zeptám na něco jiného. Jaký den byl nejlepší, ať už třeba teda z hlediska prodejů, protože já vím, že sobota tam je nejvíc natřískaná, ale to vlastně jako neznamená, že v sobotu musíš nutně nejvíc prodat. A potom třeba jako, jaký den byl nejlepší z hlediska jako tebe osobně, protože se to nemusí nutně slučovat právě s tím, že jako prodáš nejvíc, že jo? Tak máš pravdu v tom, že v sobotu teda to byl masakr a na světu knihy bylo fajn, že to začínalo ve čtvrtek, takže to bylo čtvrtek, pomalý rozjezd a bylo to takové demotivační, protože jsme prodali úplně maličko, tak jsem si říkala, je, to bude zase fiasko. Pak v pátek to bylo trošku lepší a v sobotu tam bylo tak natřískáno, že tam si dali holky sraz u mého stánku a zašpuntovali tam celou tu jako halu, takže se lidi nemohli hnout ani sem, ani tam. A bylo to takové dobrodružství a mě zrovna takový návaly lidí jako vůbec nevadí. Jo, pak tam za mnou chodili kámošky s kočárkama, takže ty to komplet zašpuntovali. A nebyla Lucie, nebyla jediná. Jo, byly tam další dvě moje kamarádky, které měly kočárek. Jsem ráda. Jen jestli ti do toho můžu skočit, no. Tak Lucka říkala, že jako v sobotu by si tam s kočárkem netroufla, takže tvoje kamarádky vlastně byly takový ještě jako odvážnější. No, to oni jsou, jedna je Pražačka, druhá Kladeňačka, takže oni jsou zvyklí na ty návaly asi. A jako ten nával, jak ty lidi se u nás zastavovali a koukali a tlačili se, oni totiž třeba si nic nekoupili, protože nával, ale pak se tam vrátili, že jako na té čumendě si to jako vyhlídli a pak se tam vrátili pro knížku třeba. Jo, takže
nejlepší den, každý ten den byl jiný, každý mě nabil energii a zároveň vysál do vysáta. Ale zase jsme teda jako vzala další otázku, protože já jsem se právě chtěla zmínit, že vy jste byli v nějaký tý montovaný hale nebo nějak, tak se to jmenovalo, a že právě to na mě působilo jako neúplně dobrý místo. Ale tak to teda ještě doplním jinou otázkou. Jestli ty, když se na tu akci tam přihlašuješ, jestli dokážeš nějak jako ovlivnit to, kde budeš, nebo jestli to fakt jako závisí čistě na té ceně, nebo jak tohle to chodí v tom zákulisí? Ano, byli jsme v montované hale a když se přihlašuju, já s tím vůbec nemám zkušenost totiž. Takže zatím, co se přihlašuju na všechny ty festivaly, kony a podobné záležitosti, tak se nechám překvapit, kam mě šoupnou. A zatím mě vždycky šoupli jako docela pěkně, no. Takže kdybych chtěla být na té hlavní hale, kde tam zas byly chodby, že by tam mohlo přistát letadlo, ale tam prostě stojí 105 tisíc ten stánek, že jo, jako na té hlavní hale. Takže jsem byla ráda za tu montovanou halu a ono to mělo i takové, jako mělo to kouzlo v tom, že když tam zrovna nebyl nátřask, tak jsme jako kooperovali s ostatními stánky, že jsme si jako povídali, prohlíželi si navzájem produkty, potláchali o knížkách, o všem možným. Teďka oni tam prodávali naproti mě ta Pavla třeba obaly na knížky, jo? Že to bylo úplně jiný sortiment. Takže jsme domluvili spolupráci a naproti... To třeba ta paní s mýdlama. Jo, to tam voněla krásně, no. Na celou halu tam voněla, než jsem to tam postříkala pivem. No, tak já se rovnou zeptám. Já vím, že já jsem se tam u tebe párkrát jakoby zastavila, takže trošičku přehled mám, ale naši posluchači určitě jako to všichni neví, takže jsem se chtěla zeptat, kdo byl u stánku z autorů, kdo se tam zastavil a podepisoval tam třeba někdo knihy? Tak, můj stánek byl takový user-friendly, jako v tom smyslu, že já spolupracuju s dalšíma autorama, nakladatelstvíma a tak, takže já tam neměla jenom Cancí knížky, já tam měla ještě od Pavla Hejníka knížky, on má nakladatelství Pelmel, takový prťavý nakladatelství, sem tam vydá knížku, ale zas to stojí za to a soustředuje se na dystopie, takže nejsme konkurenti, máme každý jiný prostě sortiment, takže jsem tam měla knížky Pavla Hejníka. Jo, on mi říkal, že se to vyslovuje Hénik. Pavla Hénika. A on tam dorazil a já jsem zvolala na celou halu. Je tady Pavel Hénik, pojďte, podepíšem vám knížku. A teď ty lidi se úplně zarazili. A stichli, i ta hudba stichla prostě a všichni čučeli, co se děje. A pak přišla Alexandra Soldánová, to je Leandra Sold ode mě. Tak ta přišla a já zase, je tady Leandra, pojďte. A teď i lidi, kteří vůbec nevěděli, o co jde, tak přišli. Jsi to uměla dobře prodat. No to já nevím, já jsem spíš taková opice. Ale pak tam byl Jan Hlubek, ten tam byl celou dobu a ten teda není můj autor zatím. Dneska jsme podepsali smlouvu, takže už bude jako autorskou, jinak je můj redaktor a první zaměstnanec, takže já jsem se chlubila, že mám zaměstnance. A on je ještě takový zaměstnanec, jakože já jsem mu nedala žádný cestovní příkaz, on se prostě sebral a nadšeně přijel. A pak se divil, že mu chci zaplatit dopravu. Říkal, to musíme dát do účetnictví, jinak bych dostala pokutu od sociálky. No, tak byl nadšený tam Jan Hlubek, ten tam dal zase svoje knížky a nakonec přišla Jana Slaninová, která přinesla taky svoje knížky a taky je tam dala. A tak jsme prodávali ještě Janu Slaninovou a ještě já jsem byla jako autor. A samozřejmě to bylo takový vtipný, že když tam někdo jako přišel, tak já říkám, hele, kupte si od Jana Hlubka, tady má knížky. A on zase říká, kupte si od Rosany, to je tady ta napsala tyhle knížky a dělali jsme si navzájem jako promo. Ale to je nejlepší, myslím si, že když doporučí někdo jako jiný, když autor sám sebe, tak má podle mě lepší jakože dopad na to. No na jistě, toho aby to nevypadalo, že se chválím sama, že jo, pojďte, je to dobrý, jako kupte si moji knížku, prostě to no. Si divně, jako. No a když jsme teda u tohohle obecně, má to fakt tak velký vliv na prodeje, jak se říká, když tam ten autor je a opravdu to aktivně prodává? Má a má ho mega monstrózní. Jo, opravdu se prodá nejvíc knížek na tom stánku, když je tam autor. Protože ty lidi, když jim řeknete, že autor vám napíše věnování, tak oni se tak jako si řeknou, to je ale příležitost, kterou nesmím promeškat. A například já mám jednostu Skořápek knížku a ten Pavel Skořepa ty knížky vozí úplně všude a úplně všude, kam jde, tak je prostě lidem jakoby nabízí a nejvíc jako prodejní kanál je Pavel Skořepa, jo, takže ti autoři si sami si prostě dělají sobě promo
A je to, řekla bych, tak 200% nárůst prodeje. No, já asi ještě doplním, že největší expert za mě je na tohleto temnářka a já už vím, že málo říkáme jako oficiální jména, tak je to Tereza Matoušková, abych to teda konečně jednou doplnila. A já vím, že prostě já jsem ji zažila ještě jakoby před covidem na stánku a ta tam prostě během asi prvních 2 dnů vyprodala všechny ty svoje knížky a měla jich tam třeba jako 100 na tom stánku, jo, a prostě v sobotu už si jako stěžovala, že už nemá co prodávat, jo, Tak takže... oni teď taky měli, myslím, že na stánku jiný kraj a v sobotu večer oni měli besedu, ale to už ty knížky byly vyprodané. To už Ale prostě neměli. já mám pocit, že oni toho jiného kraje ani neměli tolik, jakože on, já mám pocit, že té knížce se docela jako daří a že spousta toho je v distribuci, takže oni už tam jako moc kusů ani neměli, když to začala prodávat. Ale takhle, přesný čísla nemám, to tady spíš jenom tak jako domněnkuju. Já bych jenom potvrdila, že temnářka byla naproti nám, teda u stánku Golden Dog, a ta jela bomby. Ta tam prostě pořád běhala, oslovovala lidi, přišla za mnou a řekla, Rosano, pojď si koupit knížku. A samozřejmě jsem si musela koupit jiný kraj, že? Takže jsem to stihla, než se prodal. Ale my jsme vyprodali Esence hrůzy, protože tam byl Jan Hlubek, a vyprodali jsme Murii, to je moje knížka, jo? Takže opravdu to dělá svoje a mít autora na stánečku, to je výhra prostě. No. Pokud se tam vejde, no, pokud jich nepřijde 6 třeba těch autorů, to už by se tam nevešlo. Takže jestli nás poslouchají nějaký spisovatele, tak tady máte návod, jak prodat svoji knížku, jo? Slyšíte? Pokud tam teda ten nakladatel je, já třeba jak jsem prodávala tenkrát sborníky Ústrak na vrbě, tak já bych tam klidně jako jela a prodávala, ale právě třeba Michal Bronec tam nejezdí. Ale já teda, co jsem udělala tentokrát, tak jelikož jeden ze spoluautorů toho posledního sborníku Města králů, tak on pracuje pro Knihopolis a měli tam jako docela velký stánek, tak jsem to přitáhla tam a pomáhala jsem chvíli tam, takže aspoň takhle jsem si to užila. Ano, to je univerzální rada pro všechny autory. Pokud váš nakladatel nejede na kon, tak se tam prostě nacpěte k někomu a udělejte na něj mrk mrk a ono to přitáhne lidi k tomu vašemu stánku, jo? Jakože když tam jsem měla Pavla Hejníka nebo Jana Hlubka, kteří nevydávají u mě, tak to lidi přitáhlo jako a pak se koupili třeba něco dalšího ode mě. Takže ano, autoři, univerzální rada, chcete prodávat své knížky, nacpěte se k někomu. No, ale musíte být jako správná držka, protože ne každý to taky umí, no. Ale jinak jo, jako rada fajn. No hele, a když jsme teda byli u těch knih, které se ti tam vyprodali, tak se tě chci zeptat, jak je třeba těžký odhadnout, kolik toho na takovouhle akci zbalit. Jestli si třeba nelitovala toho, že si těch vyprodaných titulů nevzala víc a jestli tě třeba překvapil teda ten zájem. To je největší dilema, které mám, když někam takhle jedu, protože všude jedu poprvé. A koupila jsem si obrovský kufr od Hornbachu, kde se mi vejde 75 kilo knížek, takže tam jsem vezla 75 kilo. A mě to teda udělalo radost, že se to vyprodalo a nelitovala jsem, že jsem nevzala víc. Tak si lidi koupili nějakou jinou. Ale mám dilema, tak vždycky, jo, kolik toho vzít, abych se zbytečně s tím netahala, abych to pobrala. Třeba v knižním festivalu Ostrava, tam jsem brala prostě kufr knížek a prodala se od každý dvě. A teďka na tom anarchistickém festivalu se neprodalo vůbec nic. Takže si pořídím takový baťůžek na kolečkách, už ho mám objednaný. Ale jo, vždycky si to říkám, co když bude zájem o toto a teď mi to dojde. Takže já budu vědět třeba, že na fantastickou Ostravu musím vzít Murii a Esenci hrůzy, protože tam bude křest. A pak podle toho, kde autorů, kolik bude. Super, no. Tak my teď přejdeme od světa knihy k dalšímu tématu a to je založení nakladatelství. Protože přece jenom jeden krok je psaní knih, vydávání knih pod nějakým nakladatelem, ale další krok je opravdu to nakladatelství si založit a vzít si všechno pod vlastní křídla, když to tak vezmu. A nejenom své knihy, což je teda ten samonáklad, čo? Ale opravdu vydávat i dalším spisovatelům ty knihy. Jak jsi k tomu vlastně jakoby přišla, protože to mně nepřijde opravdu jako jednoduché rozhodnutí. Já jsem k tomu nepřišla jako slepý k houslím, jak se to říká.
Já jsem si s myšlenkou vlastního nakladatelství pohrávala už v době, kdy jsem napsala první knihu. Tu jsem napsala bedny v roce 2014. Byla to teda strašná srajda a myslela jsem si, jak jsem skvělá spisovatelka. Spisovatelka jsem chtěla být od malička, ale nikdy jsem nic nepsala, takže až v roce 2014 jsem se na to vrhla. A když jsem obesílala vlastně s bednama, který opravdu stály za starou bačkoru, nakladatelství, tak jsem si pohrávala s tou myšlenkou, že bych, jako, proč bych si nemohla udělat vlastní nakladatelství. Ono to vypadá i líp, když si vydám jako knihu samonákladem bez nikoho, tak si člověk řekne, ale když je tam nějaký nakladatel, tak už je to lepší. Ale pořád jsem se zdráhala, jako, že nemám tolik zkušeností, že je to velký risk, že je to moc práce a tak dále. A dokonce jsem to říkala i Igorovi Indruchovi, že mám takový nápad založit si nakladatelství a on mi říká, hele, kdyby ti to nevyšlo u toho nakladatele, kde jsi domluvená s bednama, to už ty bedny nějak vypadaly, že už mi to teda někdo chtěl vydat, tak kdyby ti to nevyšlo, tak já ti je vydám. No a ono to nevyšlo a tak jsem oslovila teda Igora, že mi slíbil, že mi to vydá a on tak jo. A tak jsme pracovali na bednách, ještě jsme dvakrát přepsali a nakonec jsem je vydala u Igora Indrucha. Byla to pro mě nesmírná zkušenost, ale to rozhodnutí založit si vlastní nakladatelství ve mně pořád hlodalo a rozhodla jsem se proto ve chvíli, kdy jsem Igorovi poslala druhý rukopis a to byl Smrdutý kojot a on si přečetl 50 stran a řekl, to je hrozný, to se nedá prostě číst a to je tak strašně napsaný a takhle mi to jako sepsul. A tak jsem si řekla, tak zkusím jiné nakladatelství a Igor říká, ne, to ti nikdo nevydá. Tak jsem si řekla, tak si to vydám sama, no. A když už si to upachtím na koleni, tak ať to nějak vypadá, tak si založím nakladatelství. No a tak jsem si ho založila a myslela jsem si, že budu vydávat teda svoje knihy, ale pak mi, víte, co znáte to, člověk si založí nakladatelství a začnou mu tam chodit lidi. No, takže mi tam začali chodit lidi a já jsem si řekla, prostě to jsou tak skvělý příběhy, že jako chci jim jako dát šanci, no, tak jsem si vzala půjčku a další a už tam mám půl mega a vydávám knížky, no, a doufám. Jak jsi to popisovala, tak jsem úplně chvíli viděla Black Books, jak k němu chodí teda lidi do knihkupectví, že jo, tak jo, já, vlastně já, něco jak podobného. Jak ten Bernard se cítím, jo, přesně, prostě. Kdo nezná Black Books, jo, doplňte si vzdělání. Ano, to je základní sitcom a oni vlastně ty rukopisy, jakože, ano, taky jsem nějaké odmítla, jo, protože buď to jsem, jako já jsem se snažila vyprofilovat to nakladatelství. Za prvé, je dobrý mít profilaci, protože pak vás ostatní kolegové neberou jako konkurenci. Třeba Pavel Hénik mě nebere jako konkurenci, protože on píše dystopie, nebo vydává, a já vydávám canci, no, takže spolupracujeme, dáváme si echo, kdo kam jede a pomáháme si. A to si myslím, že ti malí nakladatelé, že to je základ, aby si pomáhali. To je ono. Protože když si to vezmeš, tak ono to fakt ani není pořádně jako konkurence, protože, nebo jako trošku jo, ale stejně jako ten čtenář toho dokáže přečíst daleko víc, než ty dokážeš vyprodukovat. Tak je vlastně fajn si jako pomáhat a ten trh nějak jako dovytvářet, no. No právě, no a vlastně já mám třeba Pavlovy knížky na e-shopu a on má zase moje na e-shopu a prostě když si někdo kupuje moje knížky, tak si tam přiklikne jeho Konspiraci korporaci. Teď jsem si tam dala od Jany Slaninové to Prachy, sex a potíže, takže když někdo je u mě na shopu a chce mít jedno poštovné, tak si tam nakliká další knížky a mě to nějak nebolí a mám z toho radost, jako z té spolupráce, že proto to asi dělám, že tam je ten kontakt s lidmi a nadšení a radost a veselí. To je super. No a teda, když jsi říkala, že vlastně si takhle jakoby neházíte do toho vidle, protože každý děláte vlastně něco jiného, tak jací čtenáři by měli sáhnout po knihách z cancu? Jaký konkrétní žánr jim můžeš nabídnout? No, to je hezká otázka, protože mě, když se někdo zeptá, co je to za žánr u jakékoliv knihy, kterou jsme vydali, tak já řeknu canc. To jsem si pojmenovala nový žánr, v tom smyslu, že v té knižce je smíchaných víc žánrů. Jo? Že to není prostě, že to nejde žánrově zařadit, což jsou knížky, které ostatní nakladatelé moc nechtějí vydávat, protože nemají pak tu kolonku, kam to šoupnout. A jako já tam mám fantasy thriller, mám tam sci-fi romantiku, mám tam LGBT western, jo? Takže já mám prostě smíchané žánry dohromady. A ono to, tady to mixování žánru, to je něco, co mě nesmírně baví.
Takže cílovka pro lidi, kteří by chtěli šáhnout po cancí knize, jako nečekejte nic normálního. Pokud chcete něco, co není normální, tak vítejte. No, ale ještě se vraťme na chvíli k tomu, jak se založila nakladatelství, protože mě by celkem jakoby zajímalo, s čím jsi se musela potýkat, jaká úskalí jsi musela překonat. No tak já moc jako překážky neberu jako překážky, ale beru to jako je, kopeček, můžu ho přelézt, hele, další kopeček. To je super. Víte co, kdybych měla jednoduchou cestu, mě by to nebavilo. Takže já jsem si všechno jako zjišťovala sama. Třeba jsem šla na kurz účetnictví, abych si mohla dělat sama účetnictví. Ale jinak, pokud někdo nemá jako oblibu v psání daňového přiznání, tak doporučuji najít si účetního, prostě pokud zakládáte nějakou takovou jako fungující firmu. Já říkám teďka firmu, ne společnost, protože nakladatelství může být i jednotlivec, který řekne, jsem nakladatelství. A tím se stane nakladatelstvím. Jo? Takže jako opravdu je to takhle jednoduché, ale já jsem si řekla, že to udělám jako ve velkým, takže jsem si založila společnost. SRO, společnost s určeným omezeným. A vyřídila jsem si notářský zápis a oběhala jsem si to všechno. Protože jsem si říkala, že jako, aby lidi viděli, že to beru vážně a že jsme opravdu firma a hraju si teďka na firmu, protože mě to, jako já jsem vždycky chtěla mít nějakou svoji firmu a starat se o ni. Takže není to podmínka založit si jako společnost, může to být jako jednotlivé, který řekne, jsem nakladatelství, hotovo. Ale pak je těžké prorazit třeba k distributorovi. Distributor, ty největší distributoři se s váma třeba vůbec nebudou bavit, jo. Mě třeba vůbec Kosmas neodpověděl. No, já jsem psala do Kosmasu, že bych chtěla, aby mi distribuovali a ani mi neodpověděli, jo. Nakonec jsem se chytla u Euromedie a ti si vezmou 100 kusů a rozvezou to na 3 prodejny. Tak jsem z toho byla taková zklamaná. Ale teďka po roce už mě tak trošku berou na milost, že už objednávají 150 kusů a rozvezou to na 16 prodejen. Jo, ale je to fakt hodně těžký se tam vecpat a dostat se do té distribuční sítě, ukázat se, udělat si jméno. Ale musím říct, že s každou vydanou knihou je to, jako ten okruh se rozšiřuje s každou vydanou knihou. A největší chyba všech tady těch malých nakladatelů, dle mého názoru je, že mají moc velký promlky mezi vydáním. Že vydají knihu a za rok vydají další. A za rok další. Takže vydávají takhle pomaličku a oni nemají pak dosah, protože mezi tím ty lidi to zapomenou. Já vydávám každý měsíc a prostě ten okruh se dynamicky rozšiřuje. To je zajímavý to. Jsem se vykecávala dlouho, omlouvám se. Ne, já tady jako si rovnám ty myšlenky a je to fakt jako zajímavý. Třeba tohle to bych zrovna neřekla, jako, že potřebuješ vydávat tolik, abys opravdu vešla jako takhle tu známost. Že já bych taky asi třeba vsázela víc na jeden víc prodejný titul, než takhle rozprostírala. Ale takže tím spíš jako mě to zaujalo, ta myšlenka, než že bych ti chtěla nějak jako oponovat. Klidně oponuj, protože teďka si asi udeřila hřebíček na hlavičku v tom, že jako já jsem absolutní amatér, přiznávám. Já jsem ale neúnavný amatér. Já to totiž zkouším metodou pokus omyl. Furt dál, furt pryč. Jo, zkusím vydat komiks. Komiks stojí moc peněz na tisku a moc se neprodává, ale autor je zase jako snaživý, takže tam jako mám pocit, že zase ten pocit, že jsem pomohla něčemu na svět. Pak vydám hororový drable a autor to prodává veselé prostě a lidi si říkají, je, to je vtipný, já jsem to četl na záchodě. A pak vydávám tu Leandru, co jsou pohádky pro dospělé. Vlastně to je všechno pohádky pro dospělé. Pak vydám sborník, teď ti autoři mají radost, že jim přišly knížky. Jo, a snažím se ty cestičky hledat. Mm-hmm. Tak ono, já si myslím, že celkově je lepší, když se do toho člověk pustí do čehokoliv. Po hlavě prostě, než aby čekal na ten moment, kdy má pocit, že už všechno ví a teď stoprocentně to bude dokonalé, protože tak by na světě polovina, tři čtvrtě věcí nebylo, kdyby všichni čekali, až budou všechno vědět. No to je asi ta myšlenka toho amatérismu, jo, protože já jsem dřív točila krátké filmy amatérské. A mě spousta lidí jako kritizovalo v tom smyslu, že je to jako špatně natočený, že to je jako hrozný, že ten nápad je blbej. A já říkám, a vždycky říkali, a já bych to natočil jinak. Říkám, a co jsi teda natočil? Nic. A proč? No protože sbírám zkušenosti a do dneška nic nenatočili. Já jsem natočila 50 filmů prostě a dala jsem je do světa a lidi říkali, že jsou blbí, ale aspoň existovali. Jo, takže já jsem spíš takový ten střelec.
co, neříkejte mi, že něco nejde, protože já to nevím, jdu a udělám to, jo, a prostě, a jako vždycky si tu cestu najdu, a mě i Dáša Čechová, Dagmar Digma Čechová, radila, hele, Smrdutý kojot je výborná kniha, věnuj se hlavně Smrdutému kojotovi, snaž se ji rozšířit, abys měla velkou základnu prostě těch čtenářů. A já jsem ji neposlechla, ona jako to myslela v tom smyslu, jak, abych investovala do té knihy jedné, a pak, až bych vydělala, pak bych udělala další. Ale já jsem to vzala tou druhou cestou, že prostě jedu jednu knihu za druhou a střílím to takhle. No já se rovnou musím zeptat, jsou ty tvoje filmiky někde k dohledání? Může to člověk zkouknout na internetu? Ne, nekoukejte, to je hrozně blbý. Mě by to třeba jako zajímalo. Ale jako to je taky, ale je pravda, že to je důvod, proč jsem pojmenovala jako tu svoji firmu Canc. Hlavní důvod byl, že doména byla volná, ale druhý důvod byl, že mi lidi... že mi lidi... To je super důvod. Ne, fakt, jako to je prostě podle domény. Ale lidi mi vyčítali, že ty moje filmečky jsou cancer, jo, jako rakovina. A to se píše cancer. Takže já jsem si říkala, že jako když už mám teda ty rakovinový videjka, takže na to nekoukejte, nebo chytnete rakovinu. Když už mám ty rakovinový videjka, tak filmování jsem komplet pověsila na hřebík, jako. To jsem vyhořela regulárně. Mm-hmm. A no, tak jsem se vrhala teda na jako literaturu a tak canc, no. Tak když bude někdo říkat, že to cancer, cancer, když bude někdo říkat, tak řeknu, jo, jasně, víš, o tom to je. Já se teda přiznám, že se teďka fakt jako docela těším na tu novou knížku od Leandry Salt, jo, prostě já ji znám spíš tím normálním jménem, že jo, tak mi vždycky trvá, než si vzpomenu na ten její, na to její umělecký jméno, ale jako ta obálka vypadá fakt úžasně, tak jsem zvědavá, jak se té knížce potom bude dařit. Já jsem taky hodně zvědavá, třeba Přání udělalo díru do světa hlavně kvůli obálce a kvůli tomu, že to bylo na Vánoce a byla to zimní tematika vánoční. Takže jsem zvědavá taky na paní Jara. Je to teda začátek série, takže si myslím, že čtenáři budou zdráhaví v tomhle smyslu, ale obálku opět dělala Zuzka Válková, Zuzi Mat, a je prostě dechberoucí. Což je taky jedna z věcí, že ty obálky my máme, možná jste se všimli, že žádná nemá fotku. Všechno jsou prostě nějak graficky udělané obálky a já na ně jako lpím a hodně do nich jako kecám. A prostě jsem řekla Leandře, že s tím další obálku musí mít zase Zuzanu Válkovou, protože už to rozjela v tomhle směru, tak ať pokračuje. No a jak ty obálky řešíš? Jakoby přijde třeba za tebou autor, hele, chci tady od tohohle z toho grafika obálku, nebo ty sama máš někoho vytipovaného případně? Ty sama si je děláš? Je škoda, že posluchači neuvidí tvůj výraz. To je takový jako, sama si děláš? OK. Já vím, že ty kreslíš, že jo? Jo, já neumím kreslit. Hele, ty obálky... Nahodou je, ono je to fakt jako originální, a když jako uvidím vždycky tvoji kresbu, tak vím, že je to od tebe. Jo, jako já si myslím, že mě lidi poznají, protože já prostě, já jsem zase neunavný amatér. Jo, chodila jsem do nějakého kurzu a tam, když mi řekla lektorka, že černá neexistuje v přírodě a že nesmím používat černou, tak jsem od tam odešla a přestala jsem chodit do kurzu. Ale no, teď chodím do kurzu mzdového účetnictví, takže uvidíme, jestli to bude k něčemu dobrý. Ale myšlenka, obálky nebo celkově aktivita autorů, tak my to máme i ve smlouvě s autory, že Canc neomezuje autorovu aktivitu. To znamená, že pokud autor vymyslí, že chce takového a takového grafika, tak já řeknu OK. Ale jako taky kecám do toho, jo? Že třeba Pavel Skořepa chtěl nějakou obálku a já říkám ne, ale já tam chci ilustraci od té ilustrátorky, co dělá dovnitř ty skici. Tam jsou takové skici vevnitř. A já chci, aby ta Danica Pružincová udělala i obálku. Jo? A on ne, to musí být pecková obálka, která bude toto. Říkám ne, já tam chci toto. Danica udělala, dali jsme to Michalovi Březinovi, který dodělal a je to parádní obálka. Takže já vůbec ty autory neomezuju. A oni, když vymyslí nějakou hovadinu, tak já jako je snažím v tom podpořit. Třeba Leandra vymyslela, že by chtělo to nějaký kytičky k té knížce paní Jara, a tak jsem šla na kurz galvanoplastiky, naučila jsem se pokovovat kytky a tak pokovávám kytky, no. Já mám od tebe ten šperk ze Světa knihy, ten je prostě nejlepší. Já ho teďka nemám na sobě, ale
než jsme šli točit, tak jsem jako přemýšlela, mám si to vzít, i když to jako točíme jenom zvuk a nebude to vidět, ale no, nakonec, jak jsem balila věci, tak jsem to nechala doma, protože já teda teďka ani netočím doma, ale to jsme zase někde jinde. A hele, Lucka tady měla připravenou otázku na nejúspěšnější titul, ale ty jsi to možná už zodpověděla, to byly ty přání, nebo ještě něco to jako šlo vejš? No, otázka je spíš jako v jakém směru úspěšný. Jestli úspěšný v počtu čtenářů, v počtu vydělaných peněz, v počtu prodaných výtisků, v počtu recenzí, v počtu hodnocení na databázi. Hmm. A tady je v tomto kouzelný, že každá knížka to má jinak. Ale jako opravdu třeba co se týče peněz, tak k nule se nám blíží jedno z Skořápek, protože to prodává autor, jo, a protože tam byly nízký vstupní náklady. Jak jsou všichni jako v mínusu, jo, ale k nule se nám blíží to. Co se týče dosahu, asi Růžová apokalypsa, protože e-kniha byla zdarma. Co se týče přes distributora, tak přání. Jo, co se... A teďka káva, teda dohání to káva každé půlnoci. Co se týče hodnocení databazích, tak tam je to taky těžký říct, protože něco má 6 hodnocení a má 100% a něco má 50 hodnocení a má 80%. Mm-hmm. Jo. Takže to fakt nemůžu říct, která knížka je nejúspěšnější, ale musím přiznat, že každá knížka je můj ňuňínek a každá je vymazlená, vyňuňaná. Každý jsem věnovala prostě bambilion hodin práce, spoustu peněz a komunikace s lidmi a stekání se a tahání beden a prostě všechno možné a stálo to za to. Já jsem pyšná na každou knížku, co máme vydanou. Hele, když ty říkáš, že ještě nejsou ty knížky v těch černých číslech, takže to znamená, že ty k tomu máš ještě jako normální práci? No já jsem učitelka chemie. Já to vůbec nevím. Učňáku. Já jsem učitelka chemie na učňáku. Já pracuju na plný úvazek, pak přijdu domů, sednu a mám druhou směnu. Dělám knížky a pak mám třetí směnu, dělám kytky. A ještě mám spoustu vedlejšáků, no, ale jako od příští roku budu mít menší úvazek trošku, abych to zvládala. Ale jako jinak jako vydělávám učením, což je docela paradox, abych uživila nakladatelství, 4 zvířata, muže, auto, motorku, byt. Dobrý, tak to byla ode mě taková nečekaná otázka, mě to teďka napadlo. Lucko, co, máš tam ještě něco připraveného na Rosanu? No jasně. Mě by zajímalo, co je pro tebe přednější v tuto chvíli. Je to nakladatelství nebo psaní? To je teda ale zákeřná otázka. Jako kdybych si měla vybrat, jako, že jedno zemře a druhý bude žít. Jo? Takhle jako to myslíš extremisticky, že musím, jedno z toho bych musela zabalit. Jako, jo? No nemusíš to brát takhle jako extremisticky, jo. Ale kdybys jako měla třeba, dejme tomu, daný den prostě jenom třeba, já nevím, hodinu, dvě čas a měla bys to věnovat, jako potřebovala bys dělat obojí, čemu bys to radši věnovala? Tomu nakladatelství nebo tomu psaní? Jejku, no ale holky, já to řeknu, jako to bude ale hnusný ode mě. Já nevím, kolik máte dětí, ale představte si, že máte 2 děti a teď byste se měli rozhodnout, kterýmu z nich budete věnovat čas. Jako... Jasně, že knížce, ne dítěti. Ne, ale kdybyste měli 2 děti, jo? Já nevím, kolik máte, jestli máte 1 nebo 2. Máme každá zatím 1. Každá 1, no tak si představte, že máte, představte si, že máte 2 děti. A kterému byste radši věnovali čas? Prostě milujete obě děti stejně, že jo? A věnujete čas tomu, který to zrovna potřebuje, který prostě má ten čas určený, potřebujete s jedním psát domácí úkoly, z druhého úkoly, aby šlo spinkat. Jo, takže je to tak, že já mám psací období, kdy píšu a když zavolá nakladatelství, že potřebujete poňuňat, tak poňuňám nakladatelství a když mě napadne nápad, tak jdu psát a prostě podle potřeby. Mhm. A je to na úkor spánku. Já se připadám opravdu jako matka, která má prostě několik dětí. A jako já to nechci přirovnávat, jo, ale prostě na úkor spánku, na úkor dalších jako povinností. Pak mě napadne nápad, že chci napsat povídku, ale musím ještě vyřídit účetnictví a tak to má jako dělat mzdy. Tak to má přednost, ale tu povídku si jako pak se netěším a pak se jí věnuju a tak. Dobrý. Hele, tak asi už pomalu míříme do finále, ne? No hele, mě by ještě zajímalo, já vím, že už jsme tu měli debatu na téma, co znamená jako nejúspěšnější, co je pod tím jako všechno zahrnuto, ale mě by jako zajímalo, a jaká je Rosanina nejúspěšnější kniha, jako pocitově podle ní, co bere jako, co je ten nejúspěšnější jako prvek, to nechám na ní, ale co bere jako nejúspěšnější svoji knihu, jako svoji vlastně napsanou. Jako mojí vlastní.
Tak asi tu Murii, ta se prodává jako nejvíc. Murii. Jo, a hlavně vyvolává diskuze, protože se mi ozývají akademičtí malíři, kteří mi říkají, co si to vůbec dovoluju kreslit, když to neumím, a že to je paskvil a co si to dovoluju tady parodovat Muriel, což jsem ani jako nějak vůbec mě nenapadlo to spojovat. Takže ta Murie asi je nejprodávanější teďka, protože to novinka, ale jako jinak všechny ty knihy mají jako moji veškerou prostě pozornost, čas, jsou to moje miminka. A teďka mám vlastně napsaný obojek, takže teďka budu měnit zase další knížku, která mi jde v červenci. A nejúspěšnější asi bude Murie, ale je možný, že jsou úspěšnější bedny, to je ta moje první, což já vůbec nevím, protože nemám informace, nemám data, kolik se toho prodalo. Dobře, takže my vždycky na konci dílu máme jakože takový knižní tip, takže teď všichni posluchači, tady jste dostali tip od Rosany na její nejvymazlenější nejspíš knihu, když je nejúspěšnější. No, Takže není nejvymazlenější. není. Nakreslila jsem ji během Vánoc a napsala jsem ji prakticky do soutěže Daidalos za asi 14 dní. Takže úplně nejvymazlenější není. Ale jo, kupte si knihu Murie, protože má barevné obrázky a je to můj vynález, je to polokomiks, což je jako to není normální formát. Je to prostě střídá se románový text a komiksové stránky. Takže to je jako, já říkám, že to můj vynález, třeba to existuje, já nevím. Ale nikde jsem to neviděla, že by to bylo tak jako polokomiks, no. Tak jo, a ještě doporučíme jednu knížku, Esence hrůzy, protože ta bude brzo pokřtěná na Fantastické ostravě a já prásknu, že Lucka to bude moderovat. Takže Jupí! jestli chcete vidět, jak tam budu nervózně se klepat a nevědět, co mám dělat a říkat, tak se přijďte na mě podívat. Lucka chtěla říct, jak naše velká podcasterka tam bude zkušeně mluvit, protože teďka to cvičí už několik měsíců. Takže kde to máte po cestě? Já to mám teda fakt jako daleko. Chvíli jsem uvažovala, jestli se tam jako nepodívám, ale fakt to nedám. Ale kdo to máte aspoň trošku jako blízko, tak určitě se jeďte podívat a věřím, že to bude super. A tam budeme křtít i tu knihu Murie a bude to nejspíš v neděli ráno. Mě psala dneska Jana Slováková, že to bude nejspíš v neděli ráno. Tak doufám, že Lucie bude moct. Určitě. Dobrý, já bych ti chtěla, Rosano, moc poděkovat, že jsi to s náma takhle narychlo zvládla, protože naše domluva jako těchto speciálních dílů s hostama je vždycky taková jako Divoká. nepováženou. Tak pro mě to nebylo narychlo, pro mě by bylo narychlo jako pojď za 5 minut na Skype, to by bylo, nebo to by bylo narychlo, jo, ale nepřišlo mi to, já nevím, co dělám zítra ani pozítří, takže dobrý. Jo, děkuji za pozvání. My Tak děkujeme, jo. že jsi za námi přišla. Lucka ještě doplní okénko, kde nás všude můžete sledovat. Spotify, Audiolibrix, My to máme někde Instagram. napsaný. To nevadí, už jsem to řekla, tak všude tam. A to by od nás bylo asi dneska všechno. Tak mějte se a ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj.